Nečekal jsem, že multimetry jsou v dnešní době tak chytré. Jedná se o inteligentní digitální displej multimetr. Po zapnutí stroje nainstalujte 2metrová pera. Střídavé napětí můžete přímo detekovat, aniž byste museli měnit rychlostní stupně, můžete přímo detekovat stejnosměrné napětí bez řazení, můžete měřit zapínání a vypínání pojistky bez řazení. Dále můžete pokračovat v měření odporu diody a kvality různých součástek. Navíc nemusíte řadit rychlostní stupně, abyste zjistili zapnutí a vypnutí linky. Pokud zazní alarm a číslo se stane nulou, je připojeno, pokud po dotyku obou stran nedojde k žádné reakci. Vidíte, tato čára je přerušená. Vyměňte funkci snímání NCV, jděte blízko k linii a sjeďte dolů, můžete rychle najít bod přerušení čáry. Když se alarm zastaví, je to místo přerušení. Dodává se s pozadím a baterkou, což je pohodlnější používat v noci. Bez měření může také snímat, zda je elektrický obvod pod napětím. Velké značky se snadno ovládají a používají bezpečněji.